Tak to vypadala kuchyň Národního domu ještě před 4 měsíci. A tak to vypadá dnes. Kompletní rekonstrukce prostor je už u konce a kuchaři se mohli vrátit zpět na svá místa. Po velké rekonstrukci v letech 2018 a 2019 Národního domu, která stála opravdu desítky milionů korun a byla financována i z evropských fondů, konečně došlo na rekonstrukci kuchyně, která si to bezesporu nesmírně zasloužila. Došlo k rekonstrukci jak kuchyně, tak i kotelny, která souvisí právě se zařízením Národního domu. A dá se říci, že se jednalo o také velkou injekci, protože celková částka jak už těch stavebních prací, tak právě těch nových přístrojů přesáhla 10 milionů korun. Ty stavební práce, včetně rekonstrukce kuchyně a včetně rekonstrukce kotelny, stály přes 6 milionů korun a nákup právě moderních zařízení, které je skutečně nutné pro kvalitní práci zaměstnanců kuchyně, stálo přes 4 miliony korun. Já věřím, že se tu zaměstnancům dobře bude dařit, že budou spokojeni s rozmístěním, protože celé to zařízení se vlastně nakupovalo a konzultovalo přímo s nimi jako s uživateli a tak to má přesně být. Vaří se nám skvěle. Máme zde spoustu zařízení a technologií, které nám zjednodušují práci a myslím si, že i ten výsledek, který by měl být na těch surovinách, je vidět, protože jsou to věci, kdy něco uděláte nebo uvaříte. Udržovací věci, jo, jako holdomat, kdy vlastně něco uděláte a dáte to do toho zařízení, ono vám to několik hodin udržuje ty věci fresh. Co se týká toho, co zde je všechno nové, tak je zde kompletní vybavení kuchyně, to je nové úplně. Máme nové podlahy, máme nové odpady, elektroinstalaci, vzduchotechniku, je nový výtah. A mimo kuchyní máme novou kotelnu, kde je instalován i nový lapol na sbírání tuku. Návštěvníci restaurace ale ohladu nezůstali ani po dobu rekonstrukce. My jsme se rozhodli, že nebudeme přerušovat provoz, a přestěhovali jsme celou kuchyni nebo ty nejnutnější věci do prostor přístřešku zahrádky. To nám trvalo asi 3 dny a tam jsme celou dobu vařili a snažili se udržet ten provoz v chodu. Čekáme na nové suroviny, s kterými chceme vařit, budeme obměňovat jídelní lístek à la carte, nová vína, budeme spolupracovat s novými vinaři, takže tímto směrem se chceme teďka posouvat. Samotná divadelní restaurace Národního domu prošla rozsáhlou rekonstrukcí už v roce 2007. Opravy kavárny proběhly ještě o 2 roky dříve. Jejich interiér do nejmenších detailů kopíruje původní secesní vybavení z roku 1907.